Filip a Marta, David a Soňa, Natálka a Markéta. Příběh dvou rodin a jejich vyměněných dětí. To je něco, co otřáslo naším pořadem Nebezpečné vztahy a to je něco, co otřáslo vámi. Ptáte se často, jak to dopadlo? Podívejte se. Filip se chce usmířit s rodiči své biologické dcery. Chápeš to? Jde o děti. Stejně nemluv na mě, já jsem kvůli tobě nepřišel. Když ti jeho bláznivá manželka chce pomalu dítě uníst, tak je to prostě těžký, jo? Vztahy pokazila Filipova žena Marta. Jste holky pod záminkou, aby si hráli doma, tak jste je odvezla domů, když byl váš muž na služebce a jste je tam prostě zamkla. Je to příběh, který by nechtěl rozhodně zažít nikdo z nás. Převrátí to svět úplně vzhůru nohama. Máte doma dítě, které vidíte od prvních krůčků, od prvního slova a pak najednou se dozvíte, že vlastně to není vaše dítě, ale nedokážete ho přestat milovat. Má tento příběh vůbec nějaké řešení? Chtěli byste prostě ubít děti a je tak strašně těžký a já nevím, co mám dělat. Filipe, co se stalo? Stalo se to, že po 9 letech od narození naší dcery jsme zjistili z porodnice, že není naše, že to není naše biologická dcera. To je strašný. A že došlo k záměně a že vlastně vychováváme cizí dítě. To je prostě tak absurdní. My jsme tady jednou měli takový podobný příběh, tím tě nechci vůbec uklidňovat, ale prostě takové věci se dějí. Děly a člověk kolikrát si říká, že ani neví, jak se to může stát. Hledali jste nějakou příčinu, nebo byla vám řečena nějaká příčina, jak se to mohlo stát? Upřímně řečeno, my jsme potom ani tolik nepátrali. Byli jsme z toho natolik zdrcený, že jsme prostě nevěděli, co máme dělat. Zoufalí, úplně, to je zoufalství. To je čistý zoufalství a kdo něco takového nezažije, tak vůbec nemůže pochopit, co to je za pocit. Já to na tobě vidím, že ty věci, to je plná hlava otazníků. Na druhé straně já tě obdivuju třeba za to, že naprosto racionálně si dokázal ty věci popsat. Ty o nich dokážeš už dneska mluvit, což si říkal, teda psal spíš předtím, že to vůbec nešlo. Že jste se uzavřeli do sebe, i tvoje žena se uzavřela do sebe. Ta to samozřejmě snášela a snáší daleko hůř než já. Je to matka. Matky jsou daleko náchylnější a citlivější. Prosím tě, změnilo se něco? A odpust mi všechny tady ty otázky, které budou, ale zase na druhé straně, já vždycky říkám, nebezpečný vztahy neslouží jenom těm lidem, kteří sem přijdou a potřebují nějakým způsobem pomoc a informace ze sebe dostat, protože je to taková určitá úleva. Ale na nás se může dívat spousta lidí, kterým se něco takového nebo podobného stalo, nebo se to stalo jejich známým. Takže je to i pro ně taková určitá pomoc. Změnilo se nějak chování tvé manželky a tebe k vaší dceři? Ne, k naší dceři rozhodně ne, protože ono jde především o ní. Je to naše dítě, byť ne biologicky, ale je to naše dítě, známe ho od narození, vychováváme ho, milujeme ho a chceme, aby to tak bylo na pořád. To je alfa a omega, prostě točí se to kolem dítěte. Ona se tam ale stala ještě jedna věc v tom vašem příběhu, která, kdyby to bylo jenom takhle, tak řeknu, stala se tragédie, je to hrozný, ale vychováváte svoji holčičku. Vy ale víte, kdo jsou druzí rodiče a kdo vychovává tu vaši skutečnou biologickou holčičku. Je to tak. A to vůbec nevím, co to je. To dává celý té strašné situaci ještě další rozměr. To je. Hrůzy. Na jednu stranu hrůzy, na druhou stranu aspoň vidíme, jak vypadá naše dítě. Ne.
To mi hlava nepobírá, protože představa, že bych šel a viděl najednou naproti sobě holčičku, která je skutečně moje, vychovávám jinou holčičku a teď viděl rodiče, kteří jsou na tom úplně stejně. To je... Já si myslím, že to si nemůžeme srovnat v hlavě nikdo. To Ty zmatek, pocity, absolutní který chaos. máte vy. Absolutní chaos je v člověku najednou. A co dělají 4 dospělí lidi? Co dělají 4 dospělí lidi? Na začátku nevíš, co máš dělat. Všichni jsme byli zdrcení z toho, ale postupem času, jak jsme se scházeli víc a víc a mluvili jsme o tom, srovnávalo se to, poznávali jsme se, tak jsme se snažili přijít na nějaký Lidsky? To je ta zásadnější otázka. Možná, kdyby holky byly mladší, kdyby to nevnímali ještě, kdyby jim bylo pár měsíců, tak jo, ale takhle už je jim 11 let, takže... No, to je jasný. Takhle už to prostě nejde, protože každá má utvořený ten jasný vztah a ty si to tady teďka nakousl a já se musím zeptat dál, protože je logický, ty holky to asi všechno vědí. Děti se tady s těma informacemi perou trošku jinak než dospělí. Oni si to v té své hlavě asi srovnávají prostě jinak a hledají na tom možná i nějaký výhody. Rozumíš si? Holky spolu, jestli si rozumějí? Jo. Když se vídávají? Jo, dalo by se říct, že se z nich staly kamarádky. Takový úplně neplánovaný sestry, jako by se dalo říct. No, u vás se ale potom děly věci, které tě vlastně přivedly sem. Ty tě přivedly sem do studia, protože ty už si to nadhodil tvoje žena, která to nesla těžce a nese to těžce, což tedy můžu potvrdit, protože jsem s ní mluvil. Tak vás vlastně všechny tak nějak jakože rozkmotřila. Je to tak. Co se stalo teda? Ona se z toho sesypávala čím dál tím víc. Uzavírala se strašně do sebe a začínala mít až takový jako zběsilý nápady a pohnutky, jakože skoro až chtěla ukrást prostě naší biologickou dceru. Takže to samozřejmě se nelíbilo. Její chování se nelíbilo rodičům naší biologické dcery. A odmítli se s náma nadále stýkat, že úplně jakože přestřihli. To nejde, že to takhle nejde prostě. Jasně, já tomu rozumím na jedné straně, protože člověk si potom brání to svoje soukromí, tu rodinu, která už tak je strašně narušená tou událostí, která se děje. A vy jste se pokoušeli ještě nějakým způsobem třeba s Davidem a se Soňou kontaktovat, dát to dokupy, aby to fungovalo, abyste se zase dali dohromady skrz holky, aby oni pochopili tvoji ženu, aby ji odpustili. To jste zkoušeli? Já jsem to zkoušel, hlavně přes Davida. Chlap s chlapem. No jasně, je to mnohdy jednodušší. On to odmítal. Prostě ne. A proč? Jako ten důvod, on se bál o tu svoji rodinu, nebo? On se bál. On se bál a viděl na mojí ženě, že že z toho magoří úplně. A bál se o svoji rodinu. Řekni mi,
Když byla potom tvoje žena v takovém stavu, v jakým byla, podotýkám, že teďka je na tom mnohem líp, byť jsem vůbec nechtěla přijít, tak zase na druhé straně vy jste se museli doma skrz toho i hádat, jako a neodnášela to malá třeba, nebo... My jsme se snažili, aby to naše dcera odnášela co nejmíň, ale samozřejmě jsme se nevyhnuli hádkám a dost to náš vztah s ženou narušilo a posunulo někam jinam, kam by člověk vůbec nechtěl, aby jeho vztah s ženou byl. Navíc jako Markétka s Natálkou prostě jsou to kamarádky už, jako taky se po sobě ptají, jako že najednou zase spolu nejsou. Snažil jsem se jí to nějak vysvětlit, ale... A jde to? Jak to vysvětlit 11letý holce? Já vím. A tak jako naštěstí, co vím, tak mají dneska děti už mobilní telefony, ty holky si prostě spolu aspoň SMS-kují a prostě to aspoň funguje jinak, než třeba když jsem já bývával mladý. No, nebudeme chodit kolem horké kaše, dneska to bude díl plný překvapení, možná zvratů, vůbec nevím, co si od toho slibovat. Jsme se pokoušeli splnit některá přání, které ty máš, aby se věci narovnaly a ty si říkáš, že chlapovi prostě rozumí a že si dokážou věci vysvětlit. Já se přiznám, já si od toho zase až tak moc neslibuju. A bude záležet strašně moc na každém z vás, z těch, kteří sem přijdou. Ale jedno ti říct můžu, že první překvapení, David, je tu s námi a právě teď přichází do studia. Davide, zdravím. Ahoj. No já nevím, že si nedáš pokoj prostě. Davide, to. Že mě buď stíchat. Jsem se vůbec nechtěl chodit. jde o naše děti. Určitě. Chápeš to? Jde o děti. Tě nemluv na mě, já jsem kvůli tobě nepřišel. Nechceš pro své dítě to Já jsem nejlepší? ti nemluv na mě. Nechceš to vyřešit? Já chápu to, co chce říct David, protože já jsem mu slíbil. On to teďka slyšel všechno v zákulisí. Já jsem mu neřekl úplně pravdu, že tady seš ty. Já se omlouvám. Já se omlouvám za takovej malej podraz. Na druhé straně si vážím toho, že jsi neodešel a že jsi přišel. Což je pro mě první znamení, že třeba ty věci by mohly nějakým způsobem fungovat. To nevím teda. Davide, dospělí chlapi by si měli říkat věci tak, jak jsou a na druhé straně musíš uznat, že ženy tady tu situaci jako maminky vnímají daleko intenzivněji. Tím ale nechci zlehčovat to, že tátové ne, to vůbec. To si... Tak když máš doma hysterku, tak je to těžký, že jo? Ta jeho. Ale ona hysterkou nebyla. Ona se bohužel stala takovou, Moje jaká hysterka je. není třeba. No. Drž hubu. Fakt drž hubu. Nebuď prostý na mě. Jsou to ženský, jsou to matky, tak je jasný, že budou daleko citovější. Honzo, mluvil jsi na mě? Samozřejmě. Ty nejseš Honza. Filip se chce usmířit s rodiči své biologické dcery. Chápeš to? Jde o děti. Tě nemluv na mě, já jsem kvůli tobě nepřišel. Když ti jeho bláznivá manželka chce pomalu dítě uníst, tak je to prostě těžký, že jo? Vztahy pokazila Filipova žena Marta. Jste holky pod záminkou, aby si hráli doma, tak jste je odvezla domů, když byl váš muž na služebce a jste je tam prostě zamkla. Je to příběh, který by nechtěl rozhodně zažít nikdo z nás. Převrátí to svět úplně vzhůru nohama. Máte doma dítě, které vidíte od prvních krůčků, od prvního slova a pak najednou se dozvíte, že vlastně to není vaše dítě, ale nedokážete ho přestat milovat. Má tento příběh vůbec nějaké řešení? Chtěli byste prostě ubít děti a je tak strašně těžký a já nevím, co mám dělat. Ta věc, která se stala, tak nebyla příjemná pro nikoho z vás. Já jsem to říkal už Filipovi, že když jsem to četl, tak to člověku prostě hlava nebere. Na druhé straně vás obdivuju, všechny čtyři a potažmo i ty dvě holky obdivuju za to, že jste to
alespoň ze začátku zvládali a to, že potom došlo k nějakým zvratům, tak to jsou věci, které, a to mi teďka odpustuje to, co bych chtěl, aby se tady stalo. Holkám je teďka 11. Ten čas letí strašně rychle, za chvíli jim bude 15, za chvíli jim bude 18 a budou to dospělí lidé a přece nechcete, aby vás jako rodiče odsoudili za to, že kromě toho, že se stala někde nějaká chyba, takže nebudete fungovat jako lidi. Já funguji jako člověk, si myslím. Já vím. Vychovávám dobře dítě. Jasně, vychováváš svoje dítě, které je tvoje dítě, ale není biologické. Já ho beru jako svoje. Ale jasně, a to je v pořádku, tak to má být. Tak to má být a mně se to hrozně líbí a máš můj respekt, nebo máte všichni můj respekt. Na druhé straně, tam někde, v té druhé rodině, s kterou nemluvíš, je opravdu To se mi tvoreče. nemůže ovšem divit. Když ti jeho bláznivá manželka chce pomalu dítě uníst, tak je to prostě těžký, že jo? Je to těžké. Když musíš hlídat rodinu, když on si tu doma tu svoji hysterku neuhlídá, ty buď sticha. Nenadychuj se vůbec. Tak je to prostě těžké. Rozumím ti. Zkus rozumět ty mě. Ale já si svoji rodinu ohlídám. A myslíš si, že já ne? Se trošku bojím. Chlapi, já nepochybuji o tom, že jste hlavou rodiny a že si ohlídáte svoji rodinu. Proto jsme se tady nesešli, ale já bych chtěl, aby jsme se tady bavili o věcech, jestli to má nějaký logický řešení, jestli prostě už kvůli těm 2 holkám můžete zase fungovat dohromady tak, jak jste začali fungovat na začátku. Ty holky to vědí, vy jste jim to řekli, to není prostě tabu. A ty to holky, určitě není. chápejte, ale chápej, že ty holky se tím třeba trápí, Davide. Že najednou zase nejsou spolu. Netrápí se jenom ty holky, trápíme se asi všichni, že? No tak, ale tak tomu udělejte přítrž, vem takhle nůžky Dobře. a přestřihni to. Abych to rád udělal, ale prostě tady se musí stát nějaký změny, že jo? Ale tak jako první změna, která já myslím si, že to je... Se dá víc prášku ta jeho, nebo já nevím. Prosím tě, Já myslím, že gesto velký je to, že Filip vůbec s tímto příběhem šel do televize. Já zase musím říct jednu věc. Já jsem byl první s lidma kolem sebe, kteří jsme mu to rozmlouvali už zase kvůli holkám. Aby to nebylo medializované, aby prostě nějakým způsobem se ty věci urovnaly někde uvnitř vás. mně nejde o to, aby to bylo medializovaný. Mně jde o to, aby se to srovnalo. Aby se to mezi náma srovnalo. Nějak. Nevím jak, Musí začít ale u vás, že jo? nějak to srovnat. Jsem zoufalej. Srovnej si to doma, nebude problém. O to se pokouším. Věř mi, že jo. Jsem zoufalej, stejně jako je zoufalá moje žena. Já jsem Stejně taky jako jste zoufalej. zoufalí vy dva. Stejně jako jsou zoufalí holky. To je špatně. Zkus pochopit Martu. Zkus ji pochopit, zkus se vžít na chviličku, byť to nejde, protože chlap fyziognomicky hlavou, myšlení je trošku někde jinde. A je jedno, jestli je táta, nebo jestli je to manžel, nebo jestli je to dědeček. Zkrátka chlap uvažuje jinak, ale vžij se do toho, že žena, která prostě vychovává svoji dceru ve vědomí, že to její dcera, se najednou dozví, že ta biologická je kousíček dál. Teď to je To prostě strašný. tak. Kdo jiný by to měl chápat než ty? Já to chápu úplně perfektně. A to, že máš doma manželku, která uvažuje racionálně, která se nesesype až tak moc, neznamená, že to trápení nemá. To určitě se trápí. Co ty jako- víš, třeba se může sesypat za pár let. Tak to určitě jako Budeš ve to stejné ne, situaci, asi, v ale jaký jsem teďka já. doufám, že do téhle situace já si v životě nedostanu. No, Díky za pochopení. chlapi, vždycky je dobrý, když se pojmenovávají fakta, když se pojmenovávají věci správnými jmény. Ten dnešní pořad měl stejně tak jako každý jiný díl svoje přípravy a měl se odvíjet podle představ toho, jak to do sebe má všechno zapadat. Oba dva jste říkali, že znáte nebezpečný vztahy. Víte, že se lidí ptáme předtím, než jdou do studia, na jejich názor. Já dneska toto pravidlo poruším, protože by to asi ztratilo úplně smysl a význam. A myslím si, že daleko důležitější, než něco poslouchat, přemítat v hlavě nějaký myšlenky, který vyslovil někdo jiný, je lepší dívat se z očí do očí. A proto teď budu věřit, že přijde tvoje žena Marta. To je bomba. Davide, myslím si, že to je hodně důležitý.
A je na tom úplně stejně jako kdokoliv z vás, protože já si vůbec nejsem jistý, jestli po těch schodech sejde. Zkusme přivítat Martu. Marto, dobrý den. Tak jsem rád, že to takhle dopadlo. Si může sednout tam? Může. Marto, pojďte si sednout vedle svého muže. My máme takový nějaký to pravidla, se štítíš, nebo co? Ale ne, takhle to není, ale my jsme vysvětlovali před natáčením, jak to máme z toho technického hlediska a já si myslím, že dneska to může jít všechno stranou. Marto, vy jste to slyšela, není to vůbec tajemství. Bavili jsme se o vás, chlapi se bavili o vás, jak váš manžel, tak David. Já vím, že to není vůbec lehká situace a věřte mi, že kdybych nemusel, tak se vás na spoustu věcí vůbec neptám. Marti, to, že milujete svoji dceru, kterou vychováváte od malinka, to je bezesporu fakt. To, že vás trápí to, co se stalo, je nepochopitelný a při vší úctě vžít se do toho umím jenom z části, protože vžít se do takové situace, to je o prožitku. To je o tom, že to člověk musí zkrátka zažít. Asi vím, že člověk kolikrát přemýšlí o věcech, které jsou hodně smutné a jestli vám to nevadí, tak zkusím říct všechno to, co vím. I to, že jste se sesypala, i to, že jste přemýšlela nad sebevraždou. Jo, můžu to říct. Já si nějak moc nechcem mluvit. Tak to prostředí. Já vím, já jsem radši sama doma, radši nevycházím. A já myslím, že se to zlepší určitě, že to bude lepší. Já myslím, že máte bezvadného chlapa. Na druhé straně je strašně důležitý být silná. Být silná, protože tamhle je jedna polovina druhé rodiny, kde je vaše biologická dcera, kamarádka vaší dcery, kterou vychováváte. A je fakt, že prostě ty věci by měly dostat nějaký jasný řád a spát. A k tomu ale potřebuje Filip vás. Musíte být kompletní rodina, musíte začít fungovat. Já vím. Ono se to jednomu Musilovi lehce povídá, skutečnost je jiná. Já vím. A jsem rád, že se aspoň trošku usmíváte. To je takový to dobrý, jako ta snaha překonat. Já vím, že to je taková ta vnitřní panika, že člověk by chtěl jak plakat, tak křičet, být hysterický, do toho se smát, aby mu tekly slzy. To je hrozně těžké, když víte, že máte vlastně polovinu duše doma, polovina duše někde jinde a chtěli byste prostě ubít děti a vlastně nevíte, co dál. To je tak strašně těžké a já nevím, co mám dělat dál. Na druhé straně je to zase pro uklidnění Davida. Davide, není to tak, že se to neřeší, tady ty věci, ty stavy. To je, já musím říct, že je úplně bezvadný a za to má pochvalu jak Filip, tak Marta, že vyhledali odbornou pomoc a je to opravdu jenom otázka času. Je to jenom otázka času a to chování se prostě změní, upraví, jsou to jenom prostě silné emoce a na druhé straně na začátku to byly deprese. My budeme samozřejmě mluvit teďka o věcech, které jsou choulostivý a Marto, kdyby jste na cokoliv nechtěla odpovídat, tak dneska nejsem ten, který bude tlačit za každou cenu. Přece jenom zkusím se zeptat na to, co mě zajímá, co zajímá určitě úplně všechny. To, že jste se rozhádali, tak příčinou toho je to, že jste svoji biologicky vlastní holčičku Já jsem ji ukradla. Ukradla jsem. Já jsem nechtěla, ale prostě já jsem se šla na ní podívat a když jsem ji viděla, tak prostě já jsem ji chtěla.
Já prostě ten kus mě, ty tam nechat, to bylo hrozný. To je těžký, já bych je chtěla vídat prostě každý den, ale chci vídat i tu svoji. Já nevím, co mám dělat dál. Já bych to měl říct úplně celý, protože jste holky pod záminkou, aby si hráli doma, tak vy jste je odvezla domů, když byl váš muž na služebce a vy jste je tam prostě zamkla. Obě. Ano, já jsem nechtěla, aby odešli. Prostě to se nedalo. A na druhé straně ale David se svojí ženou 2 dny nevěděli o své dceři. Chápete, co se tenkrát stalo? Já už na to nechci vzpomínat. Já už to nechci. Davide, já vím, že jste tenkrát vybuchl. Já když jsem se na to vzpomněl, tak prostě to... Já vím, ale zase na druhé straně, a to mi je hrozně sympatický, protože ta bolest je pochopitelná, ale nechci omlouvat některé věci, které lidi dělají prostě pod nějakým psychickým nátlakem. Se strašně líbilo, ale co udělala vaše žena? Tvoje žena. Já jsem ti začal tykat, tak to zůstanu s dovolením. Ona se snažila jí pochopit. Ona dokonce i do tebe s prominutím hučela, aby si nebyl takovej, jaký seš a aby si trošku polevil. To je těžký polevit, když se ti stane tohleto, že? Nikdy nevíš, že se to může stát znova nebo něco horšího. Třeba už ty děti nikdy neuvidíš, že? Ale tak myslím si, že tak dalece bych nechodil, protože o sobě víte, kde bydlíte, máte na sebe telefony. Vím, že jste to řešili prostě s psychologama, s psychiatrama, prostě ty kontakty už jsou natolik propojený, že bych se nebál toho, že by se vaše dcera ztratila a nenašla. To si myslím, že tak dalece by k tomu nedošlo. Jste mi, Marto, slíbila jednu věc. A slíbila jste ji i svému muži, což je ještě mnohem důležitější. Já už to nikdy neudělám, já už nevezmu, Ne, já už to neudělám. A vy jste říkala, že budete dělat všechno pro to, aby to bylo prostě v pohodě, aby hlavně holky byly šťastní a aby se urovnaly vztahy. Ano, určitě. Já udělám mezi Davidem všechno. a jeho ženou. A vy víte, že všechny ty terapie, které absolvujete, což je zase hrozně sympatický, že tam chodíte a chodíte tam opravdu poctivě, doprovází vás tam Filip, tak jsou fakt na dobré cestě. Zase, abyste jenom rozuměli úplně všichni i doma u obrazovek. To, jak je na tom Marta teď, to je taky prostředí televize, protože v zákulisí je to docela veselá žena. Marto, zkuste se usmát. Teď jsme se tam i smáli, vy jste prostě nechtěla strašně sem. Jo, mě to tady působí hrozně tak strašně moc lidí, já jsem prostě... A bála jste se Davida strašně? Bála, no, já bych tam nikdy nemohla sedět. Tak já bych vždycky neublížil. Ještě, že tady mám já manžela. Já vím, ale chlap jako hora Davide, při vší úctě, já bych se taky bál. A nemusím být Marta. Tak já bych chtěl, kdyby se to uvolnilo. Hele, tady je to prostě úplně pohodový, teď to je jako bývák skoro. Teda akorát jsem pozval víc lidí jako na návštěvu. Máme party, takovou mini party. Trénujte na to, až jednou se bude vdávat vaše dcera, budete mít všechny kamarády a třeba jednou půjdete taky na svatbu druhé holčičky, která je ta biologická. Marto. Já myslím, že to bude dobrý, že se najde vyřešit určitě. A buďte tady v pohodě. Teď se držíte za ruku svýho chlapa. Toho milujete. Už jsem na něj naštvaná, že mě sem dostal. To si s ním pak vyřiďte doma. On stejně říkal, že nepřijdete. A nakonec jste přišli. Nechtěla, fakt jsem nechtěla, jsem se strašně bála. Je to pro dobro věci. Vidíš, bude to lepší. A kolikrát se dostanete do televize, zase na druhé straně, abyste si tam mohla povídat. Jo. Tak.
No, vidíte to, že to vás dokonce rozesměm. Ale nakonec i David se začne culit, to vidíte, jako to je takový medvídek, míru milovnej, David, odpustme. Bude to dřina, ale já doufám, že to všechno zvládneme. Budeme kompletní. Já chci, aby přišla i tvoje žena Soňa. Příběh 2 rodin, ve kterých došlo k záměně dětí. Ptáte se často, jak to dopadlo. Podívejte se. Filip se chce usmířit s rodiči své biologické dcery. Chápeš to? Jde o děti. Tě nemluv na mě, já jsem kvůli tobě nepřišel. Když ti jeho bláznivá manželka chce pomalu dítě uníst, tak je to prostě těžký, jo? Vztahy pokazila Filipova žena Marta. Jste holky pod záminkou, aby si hráli doma, tak jste je odvezla domů, když byl váš muž na služebce a jste je tam prostě zamkla. Je to příběh, který by nechtěl rozhodně zažít nikdo z nás. Převrátí to svět úplně vzhůru nohama. Máte doma dítě, které vidíte od prvních krůčků, od prvního slova a pak najednou se dozvíte, že vlastně to není vaše dítě, ale nedokážete ho přestat milovat. Má tento příběh vůbec nějaké řešení? Chtěli byste prostě ubít děti a je to tak strašně těžký a já nevím, co mám dělat. Soňo, přijďte mezi nás. Když už jsme tady tak všichni dohromady, můžu taky tykat, my jsme si vzadu nepotykali, jo? Ať už jsme taková komplet rodina, já vám budu dělat strejdu. Tak. Máme dobrýho strejdu, ne? Co? Hurá. Vy se taky chvějete. No, já vůbec nevím, co mám říct, protože přiznám se, že se mi moc nelíbí, že naše starosti řešíme před celým národem. Navíc nevím, jak na to budou reagovat holky, co jim budou říkat spolužačky ve škole. Víte, my jsme o tom mluvili s psychologama, jestli vůbec má cenu něco takového řešit. Já už jsem to tady naznačil Filipovi na začátku, že může být spousta jiných lidí, kteří se potýkají se stejným nebo podobným problémem a jestli nic, tak jim strašně pomůžete tím, že o těch věcech mluvíte nahlas, protože to je hrozně důležité, aby věci nebyly tabu, aby se pojmenovávaly a aby někdo viděl, že 4 dospělí lidé se dokážou poprat s takovýmhle osudem. To je prostě pro mě pořád nepochopitelný, neuvěřitelný a je to pro mě opravdu jedno z největších splněných přání, že tady sedíte všichni 4. Věřte mi. Vyřešit je to určitě potřeba, protože tohle je peklo pro všechny zúčastněné. To si myslím a troufám si říct, že ti, kteří sedí teďka doma, tak kromě toho, že mají posmrkaných několik kapesníků, tak i chlapi si nalili pivo nebo otevřeli panáka nějakýho. Bych si dal. To tady nemáme. Soňo, na rozdíl od Marty, vy jste ta, která to bere všechno racionálněji. Troufám si říct i klidněji, ale tím nezlehčuju, že v té hlavě vám to šrotuje asi úplně stejně. Musím se zeptat, protože od Marty se to nedozvím. Co to udělá s maminkou, když se dozví takovouhle informaci? Převrátí to svět úplně vzhůru nohama, protože máte doma dítě, které vidíte od prvních krůčků, od prvního slova, milujete ho, doprovázíte ho do školy, do první třídy, vyrůstáte s ním. Ono vyrůstá s vámi. A pak najednou se dozvíte, že vlastně to není vaše dítě, ale nedokážete ho přestat milovat, protože jste ho milovali od začátku. A zjišťujete, že vlastně vaše dítě vyrůstá a je šťastné někde úplně s někým jiným. A že jste nemohli všechno to sledovat. Neslyšeli jste jeho první slova, nebylo to, že by mámo říkalo vám, i když je to vaše dítě. Ale přesto je šťastné. A víte, že je to pro vás vlastně, i když je to vaše krev, tak vlastně cizí
osoba, kterou neznáte. Je to strašlivé. Z toho, co říkáte, úplně hrozně mrazí. Víte, někdy si říkám, proč jsou sdělovány věci, které lidem ubližují. A vy jste se, a to tady vlastně dneska vůbec nepadlo, dozvěděli tu informaci takovým hrozně zvláštním způsobem, protože jedna zdravotní sestřička, která umírala, tak si sebou nechtěla odnést tady to hrozný tajemství a řekla to ne lékařům, ale faráři. Faráři, který potom informoval nemocnici a ti to sdělili vám a na základě testu DNA jste si tuto informaci potvrdili. To je... Nevím, co to je. Peklo. Je to Peklo, prostě katastrofa. To je prostě úplně všechno. Úplně všechno. Vůbec po vás nechci, abyste mi popisovali ten první okamžik, ale zajímá mě jedna věc. Jak se to sděluje malé holčičce, které je 11 let? No, těžko. Přemýšleli jsme nad tím několik týdnů, jak jí to sdělit. Dokonce jsem se vyptávala i svých kamarádek, jak oni by to udělali nejlépe. Nakonec jsem se domluvila i s psycholožkou, jak jí to sdělit. Ale tady jsme jí to nechtěli, protože lidi jsou různí a zlí a pokud by se to dozvěděli od někoho jiného, tak by to bylo ještě horší. Souhlasím bez zesporu. A co bylo pak, když jste to dcerce řekli? No, trvalo jí, než se s tím srovnala samozřejmě, ale stejně jako já. Nicméně ono se říká, a ne asi nadarmo, že rodič je ten, kdo vychovává to dítě. Souhlasím, ne ten, kdo ho udělá. Takže jsme se shodli na tom, že prostě pokračujeme dál. A že zkusíme se s tou druhou rodinou, aby jsme mohli vidět vlastně naší dceru, spojit a třeba se přátelit, aby se mohly holky potkávat. No, bylo to těžké. Hodně těžké. Jaký potom bylo to seznámení? To první Rozpačité. Rozpačité. Vlastně jsme ani jeden z nás nevěděli, jak reagovat na tu situaci. Nakonec to za nás vyřešily holky, ty si sedli, začali si povídat o tom, který se jim líbí spolužák a tak. Ale ledy byly prolomeny. Se omlouvám. No. Rozhodně nikdo z nás by nechtěl být ve vaší kůži. To asi v žádném případě ne. My jsme zkoušeli najít nějaký způsob, jak vás dát dohromady. To se povedlo. Jste tady všichni 4. Já od vás nechci rozhodně žádný sliby, že to všechno bude fungovat a že to bude naprostá idylka, ale jsme taky hledali u odborníků, jestli nějaké řešení, jestli nakonec by nebylo dobré doporučení přece jenom, aby prostě se to vrátilo tak, jak to mělo být správně, tak to všichni zamítli. To všichni zamítli a dali vám za pravdu, protože to je logický. Takhle by to mělo být. Když jsme potom mluvili s Filipem a snažili jsme se mluvit i s Martou, tak jejich velkým přáním bylo, abyste se dali dohromady, abyste fungovali, abyste se vzájemně navštěvovali, co to jenom dá, abyste se stali opravdu přáteli. A když byli kolegové u vás doma, když jsem potom za váma byl já, tak mi byla sympatická ta vaše věc, ten váš přístup k tomu všemu, kdy byť David teda říkal ze začátku, nikdy je nechci vidět a budu fakt naštvaný a to všechno. A říkal si, a teď už to můžu říct, já jsem se fakt bál, když jsi sem přišel, tak že si mě nebudeš chtít mluvit. Ale říkal si, že uvidíš, jaký já budou. Já zase myslím, že bychom si to jako měli vyříkat prostě. A jako na jednu stranu, proč ne? Jako lepší, než to... Jde o holky.
určitě. Prostě jde Jenom o holky, ne? Soňo, a vy dva jste mluvili o takové věci, která mi byla hrozně sympatická a ona je vlastně, dalo by se říct, fakt jako naprosto geniálním řešením a nikdo to nemůže vymyslet líp. Pak jsi taková hlavička, no. No, bavili jsme se o tom, že by bylo ideální, když bychom mohli žít vedle sebe. Jeden dům, druhý dům. Holky by se mohly navštěvovat, my bychom je mohli vídat, jak rostou, jak prožívají své první lásky. Možná bychom vynechali i ten plot mezi těma barákami. Tomu musím být zatleskat. Myslíte si, manželata, že to je schudný řešení? Jako na domy vám peníze nedám. To nemáme. To trošku počítali, vy. Na druhé straně, když prodáte to bydlení, který máte, tak dneska v těch satelicích se ty domy dají pořídit. A... Peníze seženeme nějak, uděláme pro to všechno úplně. Mně se tohle řešení líbí. A mně taky, teda musím říct, mně taky. Jsem strašně rád, že jste s něčím takovýmhle přišli, že to chcete srovnat a myslím, že to vnímáme všichni stejně. Jde o holky. Přesně tak, asi na pivo s tebou nikdy nepůjdu, ale... Ale půjdeš. Ale teďka jsi strašný silák a určitě za chvíli se budete navštěvovat, budete společně ale grilovat. Ale to zaplatil, tak možná. A já přijdu na první grilování za váma. Nicméně, víte, jak vypadají sluchátka, které se dávají na uši? No. To je otázka, co? To si dávám, když doma ječí vždycky. Sluchátka jsme dneska použili dvoje, aby nikdo neslyšel, co se děje tady, protože teď pro vás mám překvapení. Markétka a Natálka přicházejí. Holky, ahoj, čau. Utíkejte za těma svýma. To je, abyste byli kompletní. Jedna velká rodina, holky. Tak. Holky nic neslyšeli z toho, co se dělo tady, poslouchali muziku. Každá nám dopředu řekli to, co poslouchají rádi. Je zajímavý, že ona má ráda tvoji muziku. Je zase zajímavý, že tady tatínek prostě jako úplně bezvadný. Tak, super. Přeju vám za nás za všechny hrozně moc štěstí. Žijte co možná nejlíp a přátelé, manželky nechali doma, dcery nechali doma, ale tátové manželé jsou tady. Je to David a Filip a já si s nimi budu povídat o tom, jak to u nich dopadlo. Můžu poprosit o tu skleničku vody? Děkuju, jdeme na to. Čau chlapi, čau. Ahoj. Ahoj. Hele, už tady tak sedíte, my už tady máme idylku malinkou. Váš příběh, který zamotal spoustou lidí, myslím jejich hlavama, který je trápil a byli zvědaví strašně na to, jak to dopadlo. Tak vypadá to, že jste jakože happy, že jste přišli oba dva. My jsme se strašně báli zavolat jednomu, pak zavolat druhýmu, co bude. A když jsme volali Filipe tobě, tak ty si řekl, jo, my s Davidem určitě přijdeme, akorát necháme holky doma, všechny 4. Takhle to bylo teda, jo. Doslova. Mám to tedy brát tak, že po odvysílání nebezpečných vztahů jste spolu začali fakt zase znovu komunikovat, že jste přátelé, že jste, a teď to vezmu nadneseně, úplně jako rodiny dohromady? Jedna rodina? Já nevím, jak to nazvat. Začalo se to dávat hezky dokupy. Co tvoje žena, prosím tě? Protože jako Marta na tom nebyla úplně... Nebyla na tom nejlíp, ale je na tom čím dál tím líp. Pořád dochází k psychologovi, pořád je pod dohledem, ale zvládáme to společně. Fakt, jo. Zaklepat. Je silná a fakt hodně pomohl ten pořad, vysílání toho pořadu a potom se to všechno začalo hejbat a s Davidovou rodinou jsme prostě se začali zase vzbližovat. A funguje to. Už chodíte společně na kafe, na obědy, na výlety? Pivo si dáme občas. Nečekal jsem to, ale ano.
Hele, ty jsi tam působil hrozně jako morous, já jsem z tebe měl fakt jako strach. Já nejsem morous. No ne, pak se ukázalo, že jsi vlastně jako dobrák, jo, ale V podstatě sympatia, jo. dalo by se to takhle říct. Hele, máte nějak naplánovanou tu budoucnost? Já teda pár věcí, indicí vím, protože na nás se obrátila strašná spousta lidí s takovou tou lavinou solidarity, by se dalo říct, že vám chtěli strašně moc pomáhat. Vím, že jste něco přijali, něco jste odmítli, vůbec nevím teda, co to bylo, tak jak je to s tím společným nápadem, co měla tvoje žena? Stavět dům Tak. vedle sebe, tak to v podstatě se podařilo. Nicméně byly tam nějaký prostě nabídky, že nám i ten dům někdo postaví, co jsme teda obě strany jsme to jako odmítli. Díky jsme to Díky, protože prostě to už nám přišlo jako přehnaný, nebo mě teda minimálně. Ty si nechtěl cítit jako takový nějaký ten vděk? Tak a zase jsme nechtěli vyloženě jako vypadat jak jiný ty pořady prostě, kde někdo škebrá o peníze nebo... Takový ty sociální případy, já tomu že rozumím. se ztratí pes a všichni koupíme granule, tak tohle ne. Jo. Nicméně, co jsme přijali, jsou pozemky, protože jsme skáněli prostě společnej, tak na to jsme teda přistoupili a jsme za to vděční. Takže fakt máte jeden velký pozemek a tam stavíte 2 domy. Takhle to mám Mělo by chápat. to být na podzim, myslím. Jako postavený už? Gotovo, no. Počkejte, a to jste vy Tak takový... já tam jezdím trošku to tam šikanovat, to je jasný. No. Jo, takže to staví Jo, někdo mám- jako kamarádi nebo známí? No, nebo firma kamarádi nevím, už moc nejsou teďka, když tam jezdím, jo. Ale původně byli. nějak? Což taková ta ochranka. Tak, jezdím tam kontra, aby nám tam neskradli cihly a tohle. Hele, ale teď mě zajímá, a to je takový to gro, samozřejmě to jsou holky, malý holky. Teď myslím Natálku a Markétku. Co ty, jak se jim žije tady s tím vědomím, že vlastně teďka už fakt půlka národa ví, jako kdo jsou, co jsou. Oni navíc mají teda výhodu, že vyrostou, budou vypadat úplně jinak. Ale jak se s tím vlastně vypořádali? S tím tatínkovstvím, maminkovstvím na 2 stranách? Já bych řekl, že možná nejlíp ze všech, jako. Fakt, jo. No. Zvládne to dobře. Jsou to kámošky velký a těší se na společné bydlení. To je neuvěřitelný úplně normálně. A nějaký společný plány, jako já nevím. Jak se zžívají 2 rodiny? Jako to, že Je to divný. Teďka ještě vedle sebe úplně nebydlíte, pak najednou teda budete mít fakt jako stejnou adresu, jenom číslo popisný Tak. bude jiný. Plánujete i nějaké jako společné aktivity, jako nevím, jako tak holky budou chodit do stejné školy, to je jasný. Tak v podstatě ano. Plánujeme, jsme se na tom i dohodli, že by tam měla proběhnout nějaká dovolená teďka společná. Jako letos ještě. Letos. Předtím, než se přestěhujete do Tak, toho, si do to toho zkusíme večera- jako na nečisto. do bečkování. Když to vypadá, že chceš mít holku, tak si s ní jeď na dovolenou a uvidíš. No. Takže No, to je jsme pravda. to pojali tímhle stylem a já myslím, že to dopadne dobře. Pojedeme Chorvatsko, nic velkýho, prostě nebudeme to přehánět. Jak velký, tak ono je to krásná dovolená. Je to super. Takže 2 autama, takže když se jako náhodou nepohodnete, Učíme si tak- minibus. Pojedeme spolu. účastníci Na zájezdu. to jsme se úplně neshodli ještě, ale Já hrozně nerad řídím, takže no, mě se brali řidičák teďka, takže bych byl radši, kdyby to odřídil. A Soňa, tvoje žena má řidičák? Tam má, no, ale bylo to je lepší, proč bude řídit, Ale ty jsi naběhal teda teďka, takže ty budeš hlavní řidič a budeš vlastně tím, na kterýho nakladou tu spolehlivost vlastně, Tak. jako na celou tu dovolenou. To je v pořádku. Jsi připravený. Chlapi, já jsem strašně rád, že to je vlastně takový jakože optimistický, protože ono ne všechno vypadá optimistický na konci. U nás v těch pořadech je to tak, že někdy si lidi něco slíbí, nakonec to dopadne úplně jinak. Tady teda, kdybychom to měli zhodnotit, to, jak to dopadlo, našli jste společnou cestu. Ano. Našli. Kdo si rozumí víc, vy 2 nebo manželky? Ty jo. Tak ze startu asi manželky. tak já si líp rozumím s tvojí Soňou, že Hlavně, když nejsem doma. Pozor, to je jiný příběh, už zase mám pocit, jako, že jdeme zase někam jinam. Možná se odstěhujem. Ne, já bych myslím, že teď už je to v pohodě. Hele, a budete mezi domama mít plot, jo? Nebo jak to Ne, bude? nebude. Já jsem proti. No. Takže 2 domy na jednom... No, tak já hrozně jsem línej obcházet cokoliv, jo, takže co nejbližší cestou prostě. tak možná jo, nějaký živý plot. Abych ušetřil za bazén, co postaví oni, budu se k ním chodit koupat, rozumíš, prostě takový ty ekonomické věci, ať to mám prostě lepší. Když seká, ať to veme u nás. Prostě tyhle ty bomby. Jo, když bude mít dřevo do krbu on, dojdu si tam, jo, prostě ať to mám takový příjemný. Já jsem to vzal trošku vychcaně teda, no. Jo, to je ti vlastní, no, ale vlastně může stát Jo. taky, že za nějaký čas třeba tam vyroste nějaká vysoká betonová zeď mezi těmi našimi barákama, že jo? Jo, jakože myslíš, že se bude přidávat. Když ten hrok bude furt v bazénu, tak prej. No. Hele,
To už mě nezajímá. To už mě nezajímá, myslím, že to nezajímá ani naše diváky. Vy se žijte šťastně, Děkuji. holky ať vyrůstají, potom až je budete vdávat a tak jako uvědomte si, jak je ten život relativní v některých věcech a já jsem strašně rád za nás, za všechny, že to dopadlo úplně jakože nejlíp ze všeho, jak to dopadnout mohlo.